Žil byl hospodář a ten měl dva syny. Urostlé jako jedle a statné jako buky. Ale mládenci to byli líní, že takových lenochů, aby s lucerničkou pohledal. Celé dny vyléhávali na široké peci, v zimě se tu schovávali před zimou, v létě před horkem, a tak se starý tatík musel v hospodářství lopotit sám. Co je? Chrápeš jako rozvrzaná pila. To bude z hladu. Táta nikde. Už je tady. No to se rozumí, to se rozumí. V kamnech tma a milost páni se povalují na peci. Vojto dolů, vodu nosit, dříví štípat. A pojď. Už je ráno. Co ráno, ráno. Už zvonili poledne ty. A co bude dobrého k obědu? No, co bude? Na jídlo. To vás užije, ale zemáky vybírat, chvojí snášet. To přenecháte starýmu tátovi. Táto, co pak si zapomněl, že mám pochroumaný palec? A, jen samý vzdechy. Nic jiného od vás člověk neslyší. Ondro, staň aspoň ty a pojď mě pomoct. Nejde to, táto. Ztratili se mi dřeváky. Kdo ví, kam se mohli zatoulat? Ale až se vrátí, obuju se a jsem dole, co by dup. Že tě husa nekopne. Jaký z tebe bude hospodář, když se nenaučíš v mrádí pracovat, co? Bude dost času, až budu starý. Umíte se jenom s bůdarma povalovat. Ty zas umíš jenom hubovat. Jenom hubovat. Tak dost, konec řečí. A hybají do práce. Táto, prosím tě, nekřič, ještě ochrapíš. Tak, když to nepůjde po dobrém, tak to nejspíš půjde asi po zlém. A toto půjde. Já nevím. Raz, dva. Ondra, já nevím. Koši tím nejdeš. Vídu. Jau. Já se s váma budu zbytečně trápit. Já vás nechci ani vidět. Vojto, hned zítra se vypravíš do služby. Já? Ty. A pozítří posype Ondra. Já? Ty. A nevrátíte se leda s pořádnou výslužkou. Však on vás svět naučí, jak těžké je chleba si vydělat. Dobré jitro, šuhajíčku. Kam čert nemůže, tam nastačí bábu. Tobě taky, dobré jitro. Do služby. Co tě vede? Na špacír. Já bych si tak ráda chvíli odpočinula v trávě.
Pomůžeš mi sundat tu nůši chasníku? U nás si každý pomáhá sám. Aby ti neupadly ručičky. To já bych za mladá starýho člověka ohybat nenechala. Kázáníčko, si strč do kapsy, bábrlinko. A upaluj, nebo ti uteče kopec. A zdvořilosti tě zrovna moc nenaučili. Za to mě naučili o bábách pěknou písničku. Znáš ji? Neznáš? Na tom vošileckým mostku hráli tam dvě báby v kostku. Hráli, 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 až se obehráli, schodili se z mohostku. Hráli, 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 až se obehráli, schodili se z mohostku. Schodili se z mostku! No, viděl kdy svět takovýho hálamu? Pod horou a za zeleným hájem stál zámek, kde bydlel pan král s princeznou Amálkou. Pan král i princezna byli náramní šprýmaři a tuze si potrpěli na všelijaké žerty. Neodešel prý od královských vrat pocestný, aby ho nepotrápili nějakým nezvedeným kouskem. Panu králi, kam jinam? No, a neneseš nám na zámek nějakou přenosnou nemoc? Tásamnici? Oplavici? Nebo angínu? A... No, ukaž kapsy. No? Račte vidět, jedna prázdná, druhá vysypaná. A co pak chceš našemu panu králi? Jdu hledat službu, jemnost páni. Ale nějakou lehonkou, abych se moc nezapotil a přitom vydělal slušný groši. No to u nás zůstaneš, mošíku. No jistě, náš pan král je totiž tuze veliký milostpán. Dobrou službu dává. A královskou odměnu slibuje. Opravdu. Tak se neboj a běž se pěkně poklonit, chlapče. Směrem rovnou za nosem. Amálie, začínám. Osmnáct. Osmnáct. Ukáž. Já. Sedm. Amálie. Ukaž mi ty kostky. Co ti to tady roste? Tam ti něco... Co mi tam roste? Tam ti tam něco roste. To je smítko. Amálie, no to bude asi smítko. Ti tam roste. Tatínku. Co pak? Hrajeme. No hrajeme. Co to bylo? No co, no co, mám tady... Ukaž. No kraj. Samý šestky. Ty šidíš. Král nešidí. Ty šidíš, já nehraju. Abys věděl, já s tebou nikdy víckrát nehraju, protože ty šidíš. Mezuláne, co tu děláš? Jdu poprosit o službu, nejjasnější princezno. Přivandrovalcům službu nedáváme, už ať si venku. Vstát, zpátky. Máš pryč. Ani krok. Tady se bude poslouchat. Morceci dudinecky. Betko, korunu. Bude tady král. Amálie, ty se nemrač. Vůbec ti to nesluší. Amálie, vymyslel jsem pro tebe náramné vyražení.
Amálie. Je pěkný, starý, mladý. Amálie, to by byl následník. Ale tatínku... Amálie! Poslouchej, junáku, líbí se nám. Dáme ti službu. Budeš pást stádo královských zajíc za dobrou odměnu. 500 zlaťáků právě ražených. 500 zlaťáků. Za takovou službu budu sloužit třeba celý rok, pane králu. Stačí týden. Ale musíš všechny zajíce na večer přihnat z pastu. Bude-li chybět jediný, nedobře se ti povede. Spolehni se, pane králi. Tak to nebude následník. Spolehni se, pane králi. Už se těšíme, jak zajíčky uhlídáš. To se lehko řekne zaječí stádo pást. Sotva Vojta otevřel vrata ohrady, hnali se zajíci jako diví, jeden vpravo, druhý vlevo, a za chvíli po nich nebylo ani dechu, ani vzdechu. Smutně čekal Vojta u hájku sám. Čekal, že se zajíci s večerem odněkud přiženou, ale ať čekal, jak čekal, ani zaječího chlupu se nedočkal. Nazdar, babi. Jemine, Vojta. Zdravíčko, pastýři. Kde ses tady vzala? Já jsem spadla z Borovice. A neviděla jsi tu někde zajíce? Zajíce? No viděla. Jo. Za bukem, pod bukem, za smrkem, větali a vzeli. Tam jich bylo. A co kdybychom se spolu trochu proběhli a pomohla jsi mě je hledat? Bobi. Až naprší a vyschne. Kde pak? Tady si každý pomáhá sám. Hlavně lenoši a nezdvořáci. Zdvořilosti se zrovna nenaučila. Za to jsem se naučila moc pěknou písničku. A tu budeš určitě znát. Když Vojta zajíce pásal, přišla na něj dřímota. Dřímo, dřímo, dřímotička, utekli mu do lesa. Ty jedna zatracená bábo! Aby do všeho hromu hodil! Tak jak pak si opatroval naše stádo královských zajíců, junáku? Pochlup se. Co mlčíš jako pařez? Neměl jsem štěstí, pane králi. Snad ti nějaký nechybí? Všichni do jednoho se mi rozutíkali. Honím se za nimi celý den, ale to bych spíš uhlídal pytel blek, než ty skákavé potvory. Slyšíš, princeznu, jak očerňuje ušáčky jeho královské výsosti? Královský pane otče, slyšíš? Co pak, Amálku? Jak se opovažuje pomlouvat naše nejjasnější zajíce? Slyším. Je to nemehlo, nekňuba a budíš k ničemu. A navíc si dovoluje urážet náš majestát. Jaké pak urážky, takovou službu by nezastal ani veletucet pastýřů. Však tě do ní nikdo nenutil. Zajíce si neuhlídal, mazlit se s tebou nebudem. Jaký trest navrhuješ, Větuško? Zavřít ho do sklepa na 7 západů a nechat ho tam o vodě a suchých kůrkách.
Panenko skákala. A ty, princezno Amálko? 25 lískovkou. Ještě lepší. Stane se, jak si přeješ, princezno Amálko. I ty, Bětuško. Stráže, ale zatím ho zavřete. Pane králi. Na výplatu se přijde večer podívat. No, ano. Počkejte, pusťte mě. Aby vás všechny stranu ciber. Na druhý den se vypravil do světa Ondra. I on, jak už víme, si rád na peci poležel, ale aspoň měl dobré srdce a pod čepicí Filipa. Dobré, krásné ráno, synáčku. Dobrý den, babičko. Když tě ta nůže může povalit. Počkej, já ti ji odnesu. Tak, děkuju. Pro pána Jana. Babičko, co tě to napadlo? Tolik si naložil. To víš, starý kosti. Potřebujem tepličko. Ale koukám, hádám. Ty jdeš hledat službu. Ale táta mě posílá. Mám prý zkusit, jak se ve světě vydělává chleba. Táta to s tebou myslí dobře. Co pak by s tebe bylo, kdyby ses pořád jenom za pecí válel a spal? A potom vydělaný chlebíček líp chutná. Ale babičko, uvidíš, že na tomhle si taky dobře pochutnám. Chceš? Děkuju. To ti moc krát děkuju. Přišel zrovna vhod, Ondro. Počkej, ty mě znáš. Kdo pak by neznal dva největší lenochy v kraji, Ondru a Vojtu? Lenochy? Co se o nás povídá? Měli byste se koukat polepšit. Tvůj bratr už o tom přemýšlí ve vězení u pana krále. To snad ne. No, ale tobě, Ondro, že jsi byl na mě tak hodný, tobě já pomůžu. Počkej, dostaneš ode mě kouzelnou píšťaličku. A teď dávej pozor, kdykoliv na ní zapískáš, všechno, co jsi ztratil, hned zase získáš. A neboj se, i kdybys o ní přišel, ona se k tobě vždycky zase vrátí. Tak ji dobře opatruj. No, děkuju, babičko, ale k všemu mi teď taková píšťalka bude dobrá. Jdi na zámek, požádej o službu a uvidíš. Podívej, princezno Amálie, je taky pěkný, statný, urostlý a tmavookatý. Z nenadání se služebníky roztrhl pytel. Jeden ptáček bručí ve sklepě a ten druhý cvrlíká, že mu chce dělat společnost. Kdo chce kam? Pomozme mu tam. No, nerozmysl si to, junáku. Ne. Nerozmyslil. Dobrá. Když mi stádo královských zajíců uhlídáš, dostaneš odměnou 500 zlaťáků právě ražené. A když neuhlídáš, pomažeš do šatlavy. Ještě si troufáš, junáku? Kdo by si netroufal, pane králi, když ho čeká taková královská odměna? Už se těšíme,
jak ti budeme vyplácet. Můžeš jít, pastýři. Ráno vypustili zajíce a ti se hnali jeden vpravo, druhý vlevo, jeden po mostě, druhý s kulinou a zakrátko se za nimi zaprášilo. Marně se Ondra pachtil celý den. Ať se ohlížel, jak se ohlížel, ani zaječího chlupu nespatřil. A když už se málem stmívalo, vzpomněl si, že mu stařenka darovala píšťalku. Pasou se zajíci v zeleném háječku, pasou se zajíci v černém lese. Já na ně dupi, dupi, dup, oni zas cupi, cupi, cup. Houfem zajíci, seberte se, všici houfem zajíci, seberte se! Zase je přihnal všechny a už po třetí. Přitom vypadá jako, že neumí do pěti počítat plochy. Snězte si mě, jak jen tohle dokázal. Amálie, nehuhlej. Však se to dovíme. Budeš mu muset vyklopit 500 zlaťáků. Budu muset. A za to by byly krásné. Hedvábné šaty. Ale prosím tě, Amálie, za šaty tam máš tě. Kopavý péro ještě, prosím. Ale prosím tě, však není všem dům konec. Hele, Bětka. Pane Bětko. Tak, co jsi viděla na pastvě? Bětko, pomínej, co bylo? Tak. Prapodivné věci, pane král. No jenom si představte, pasáček si klidně podřimoval v trávě. Co jsi skrupnul? Až do samého večera. Potom vytáhnu z kapsy píšťalku. Píšťalku. Takovou obyčejnou. Za groš si ji můžeš na pouti koupit. Zapískal a zajíci se seběhli ze všech stran. Co zajíci se seběhli? Seběhli se zajíci. Seřadili se. Se seřadili? Panáčkovali a poslušně pochodovali rovnou až do zámku. Co zajíci pochodovali? Že by ta píšťálka byla očarovaná. Jináč to nebude. Tu píšťalku mu musíme vzít. To teda musíme. No jo, ale to nepůjde, pane králi. On jí má stále u sebe a nedá jí pryč ani na chviličku. No tak můj, ne, napřed jí od něho odkoupíme. Bětko, ty se za pastýřem zítra vypraví znovu. Ano. A přemluvíš ho, aby nám píšťalku prodal. Ale... No, tak běž. Je. No tak, pane králi. Utíkej. Uvidíme, jak zajíce uhlídá. To by tak hrálo, aby hlupák napálil pana krále, že? Vzácná návštěva. Kam pak máš namířeno, holubičko, co? Jdu ti pomáhat pást zajíc? No, ale jak vidíš, tak se pasou radši sami. Ale víš co? Posaď se u nás, tak. Abys nám
neodnesla spaní. To se mi těžko podaří. Pojď ke mně. Co? Spíš přece od rána do večera a od večera do rána. No. Nezlob se. A vem si radši perníček. Perníček? Je všupavý a s mandlem. Jiu. Jako med. Už to jeden. Děkuju. Ty jsi moc rastomilá panenka. Počkej, co já bych ti za to dal? Já ti to povím. Tu píšťalku, co máš tady v kapse. Jak to, že víš, co mám v kapse, ty ještěrko? Já. Ptáčkové mi to vyštěpetali. Ptáčkové? Ondro, dáš mi ji? No, to nejde, to... Moje píšťalka, to je moc vzácná věc, tu ti dát nemůžu, tam mi dělá náramnou službu. Ne, depak. Ani prodat bys nemohl. Prodat? Mhm. No, to by byla jinačí písnička, ale nebude lacina. Víš? A jak pak ti vlastně říkají, co? Já jsem Bětka. Bětulinka? No, Bětulinko, podívej se, musela bys mi za ní dát rovných 100 zlaťáků. Tady je máš. No to je rychlost zrovna 7, milová. Ale Ondro... Ne! K těm zlaťákům musíš ještě přidat... svůj copánek. No, Ondro, to nemyslíš vážně. Smrtelně vážně. Copánek a 100 zlaťáků, jinak si píšťalku nechám. Ale Ondro, to přece nejde. Jak bych potom vypadala? Ani jeden mládenec by se za mnou neotočil. Ale otočil. Vždyť si hezká, že by ti fuksy na zahrádce mohli závidět. Myslíš? No, optej se jich. Tolik peněz. A ještě co? No. Ondro, ty bys měl slevit. No. Když nechceš, nech být. Budeme mít každý své. Ondro. Tak co mám s tebou dělat? Ale jsi ukrutník. Pozor, Bětulinko. A šmik a fik a je to. A píšťalku. Prosím, tady máš. Ať ti dobře slouží. Je, tobě to sluší. No podívej se. Ty jsi lepší, to ti nedaruju. Ale abys věděl, teďko se směješ ty, ale večer se budu smát já. No, co je to tam, komtesi? Bětko, už to učení bylo dost. No tak Bětko, přestaň brečet a povídej. No tak dámy, kšák. No, a ty si sundej ten šátek a hezky povídej. Jsi přece naše komorná, vystrojila jsi jako nějaká pradlera, no tak bude to. Co je? Kde máš co? To je pan tatínku nová půda. Větko, ty jsi tomu dala, vlastní máma tě nepozná. Co tě to napadlo? Když já jsem musela dát svůj cůpek pastýři za píšťalku. No, tak je to tedy. No proč to neřekla hned? Ale Větuško, tobě to docela sluší. No. Čert, vem cůpek. Naroste dřív, než napadne nahorák sníh. Utři si slzy, Bětulinko. Já ti dám krásnou stuhu. No. Opravdu? Na mou duši. A teď nám dej tu píšťálku.
Snad jí nestratila darebnice. Kde pak, pane králi, já jsem si ji schovala do kapsičky u zástěrky, jenomže když jsem přišla k zámku, tak pištělka udělala prnk a byla bůh ví kde. Ten dareba tě určitě ošedil, měl jí asi na provázku. Ale ne, vždyť to říkám, že mi uletěla. Ať se na místě propadnu, jestli to není pravda, pravda. Ale hlouposti, měla si líp držet. Ano. 100 zlaťáků vyhodit, co psi nechat ustřihnout a nic domů nepřinést. Jo, pukru vstek. Pane králi, já za to... Mlčet, nebrečet, nebo odepnu pásek. Ne. Zmiz, trdlo. Běž, no tak. Co? 28, 29, 30. A zas máme všechny zajíce pohromadě. Slobodeď by ne, má píštálku. Ale víš co, Amálie? Ano? Zítra se za ním vypravíš ty. Jo. Jsi chytré děvče, ty se hned tak napálit nedáš. Co to vyvádíš, pastýři? Ale já tady chytám lelky, princezno. Ale uletěli, vyplašila si je. Nech si ty kašpary pro někoho jiného. Mohl bys aspoň pozdravit, když jde kolem tebe princezna. O, skládám co nejúctivější poklonu princezně i všem královským děvčatům. Slyšela jsem, že umíš pěkně hrát na píšťalku. Přišla jsem si tě poslechnout. Ale, to je pro mě velká čest. S největší radostí její spanilosti zahraju. Nejsi, jak jsi se dělala. Nejsi, jak se dělá. Co? Falešné srdce máš, darmo to zabíráš. Nejsi, jak se děláš. Ukaž mi tu píšťálku. Prach obyčejná, ale mně se líbí. Víš co, pastýři, já ji od tebe odkoupím. Ne, to nejde, princezno. Čím pak já bych se potěšil, až mi bude na pastvě smutno. Budou ti tu skřivánci cvrlíka a já ti za ní dám 200 dukátů. Ale no, to by stálo za uváženou. Ale budeš muset ještě něco přidat. A co? Taneček. A můžeme si plácnout. Tak to teda ne. Princezna s pastýřem, jak tě život tancovat nebude. Když nebude, tak nebude. No jo, ale já tu píšťálku musím mít. Ondro, odpust mi ten taneček. No. Kdyby se ve vsi rozhlásilo, že si princezna Amálka zadala s pastýřem, tak já bych měla ostudu ostudovat a ona prostě hrůza hrůzoucí. Je, to mě moc mrzí, princezno. Ale jsem odjakživa umíněnec. Buď taneček, nebo píšťalku, vyber si. Tak teda taneček, hrom do tebe. Ale ať to nikdo nevidí. Žádný strach. No tak dámy, co koukáte? Kšak. Otoči. Ano, princezno. A opovažte se juknout. Hop, holka, svlíkej kabát, dáme sobě dupák zahrát. A dupák zahrát, holka kabát nesvlíkala, přece dupák tancovala. Holka kabát nesvlíkala, přece dupák tancovala. Hopla! Thank you.
Král už se nemohl princezny dočkat, ale ta přišla s velikým nářkem, že prý je pastýř vykutálená šelma. A píšťalka, ať ji svírala, jak ji svírala, přece se dostala z ruky ven a zpátky uletěla. A tu se král hněval ještě víc, láteřil, že je princezna nejhloupější děvče pod sluncem a potajmu se rozhodl, že půjde kupovat píšťalku sám. Aby ho pastýř nepoznal, převlékl se a na píšťalku si vzal pěknou tvrdou skříňku s dobrým zámkem. Všichni zajíci se seřadí, seběhnou a pochodují v jednom šiku. Nedělej drahoty, pasáčku, a prodej mě tu píšťalu. Dám ti 300 zlatých. Ale ty jsi z Laciného kraje, pane pocestný. To je tuze vzácná píšťalka. A penězi není vůbec k zaplacení. Ne. A pasáčku, co? Tenhle prsten je zlatý s brilantkama. Co? Líbí se ti? Líbí. Třpití se jako rosa v trávě. Za takový by se nemusel stydět ani pan král? Tenhle prsten a 300 zlatých. Platí? Ne! Kdybych tu píšťalku tolik nepotřeboval, hnal bych tě do horoucích pekel. 300 zlatých, zlatý prsten, to je ti málo. Moc málo. Ledaže bys... Ledaže? Ledaže si k tomu ode mě necháš vyplatit rovných 25 na záda. Nechám tě napnout ta skřipec. Posadit do klády, budeš tam sedět až zčernáš. Jo, to ve mně hrklo, ať je starý Petlovka. Málem jsem se vylekal. No ne, ty mluvíš, jako bys byl nejméně o vznešenost sám pan král? No... To zrovna ne, ale nějaký hej nebo počkej, taky nejsem. Tady máš zlatý prsten a 300 zlaťáků a dej sem tu píšťalu. Ty utračné řeči ti odpustím. Ne. Kde pak? Až naprší a uschne. Buď bude po mém, anebo si každý necháme své. Tak co? Platí? Dušičko moje, Copa? Holoubku můj. Ale nech tu píšťalku. Moudři se. Ne, ani na. Ale abys na mě nehuboval, no, budu tě vyplácet jemně. Ani to tvá ctěná záda neucítí. Doopravdy? Jakože se ondramenuju. No tak dobře, no. Tak si posluš. Prosím? Ne. Co to? Počkej. Nikdo nás nesmí vidět. To se rozumí, pan král sliboval v duchu Ondrovi, že mu tu pomazánku 1000krát oplatí. Ale když otevřel skříňku, nebylo po píšťalce ani potuchy. Bůh ví, kdy a jak uletěla. Celý týden jsem pásl zajíce a všechny jsem je uhlídal. Jdu si pro odměnu, pane králi. No, slib je slib. Vyhrál jsi. Jenže jsi nás podvedl. Vzal jsi na pomoc čarovnou píšťalku. Měl bych tě za to potrestat. Ale splníš-li ještě jeden úkol, odpustíme ti. Čekám na tvoje rozkazy, pane králi. Poslouchej dobře, pastýři. Máme rádi všelijaké kratochvíle. Povýšli tak velikou lež,
jakou dosud ještě nikdo nevyslovil, propustíme tě v milosti a odměnu ti vyplatíme. Jestliže ne, poženeme tě z královského zámku Sukovicí. Rozuměl jsi? Ano. Tak, junáku, vem rozum do hrstičky. Je to přesně tak, jak říkáš, pane králi. Mám čarovnou píšťalku. A tu píšťalku ode mne kupovali kupci. Jako první přišla Bětka. Dala mi 100 zlaťáků. A co, páne, k tomu? Protivo, protivná. To je lež. Ne, to je pravda a žádná lež. Ale to není všechno. Potom za mnou přišla urozená slečna. Dala mi 200 zlatých a ještě se k tomu se mnou na louce v kole zatočila. To je lež. Není, Amálko, není. Prohrál si, pastýři. Ale já jsem ještě neskončil. Nakonec za mnou přišel sám pan král, převlečený za pocestného. Dal mi 300 zlatých, k tomu vzácný prsten a odnesl si za to na královský zádech. Dost, dost! To je lež! Slyšel kdo kdy něco takového? Tu máš, na, a sip, sip, ať už se tu nevidím. Díky, pane králi, ale mám ještě jedno přání. No, prosím. Mám vzácný prsten. Rád bych ho vyměnil za svého bratra, který sedí u vás ve vězení. Dej se prstem. No. S radostí, kdo by živel takového budíš k ničemu. Propučte ho. A ty sip, sip, sip. A ty, Ondro, opovaž se někdy přijít na královský dvůr. Starý tatík přivítal synky i královskou výslušku s otevřenou náručí. Však tu slávu šuhajíci taky pořádně zajedli a zapili. Ale na pec už zpátky nevylezli. Věřte nebo ne, lenošice v královských službách načisto odnaučili a od těch dob se měli k světu, jak se patří. A čarovná píšťalka? Inu ta najednou udělala frnk a odletěla kdo ví kam. Možná, že do jiné pohádky.